Mimi, sou Miminko, Mimi, ty jsi taková krásná kočička. Krásný dobrý den, já se tady zakrývám svoje odrosty, protože už je to fakt jako nezvratelné. Každopádně, my jsme pro vás s Danem právě natočili hodnocení Met Gala outfitu, takže nekoukejte se na to, já potřebuji už si obarvit vlasy, protože s Aloe Vera Siverou mi teda rostou velmi rychle. Ale snad se to video užijete, já si myslím, že se nám to povedlo, co si myslíš? Byli jsme nekompromisní. Přesně tak. Říkáme celou dobu, že kde jsou kočky a vyjdeme z ložnice. Oni to je tak hezky leží, že mají to tak roztomilé. Jak leží vedle sebe. Oni jsou úplně power couple. Až na to, že Nike je podle mě teplej, ale to nevadí. Jej tak šipuju. Ježi, oni jsou dokonalí. Oh my god, I love y'all. You're so cute. No ano. Tak je naštvaný, on žárlí. A teď jsi žárlí na ní nebo na tebe? That's the question. Jsem teda jako dog person, jo, Aha, tak get out. Ale jsou zlaté. Že jsou úžasné. Já je miluju úplně.